Litoměřické svátky hudby. Šestý ročník letního hudebního festivalu proběhne 24. až 26. srpna v Litoměřicích a Lovosicích a nabídne speciální program k oslavám stého výročí od založení Československa. Pořádající sdružení Musica et Education proto zve srdečně na mimořádný umělecký zážitek, který při této slavnostní příležitosti nabídne hudbu i operní árie českých velikánů jako Bedřich Smetana, Antonín Dvořák nebo Leoš Janáček, a to v podání světově proslulých současných českých a slovenských interpretů i mladých talentů. V pátek 24. srpna v litoměřickém kostele Zvěstování Paně Marii festival v 19 hodin zahájí houslový virtuóz Václav Hudeček s violončelistou Ivanem Bokáčem a plzeňskou filharmonií pod vedením dirigenta Tomáše Braunera. Sobota 25. bude na stejném místě patřit českým operním dílům v podání sopranistky Jany Sibery, tenoristy Richarda Samka a basbaritonisty Borise Prígla, které opět doprovodí plzeňská filharmonie. Na závěr se festival již druhým rokem přesune do Lovosic. V kostele svatého Václava zazní v neděli 26. srpna díla světových i českých skladatelů v podání mezinárodně uznávané harfenistky Kateřiny Englichové a dvou mladých talentovaných sopranistek Kristýny Kůstkové a Nikoly Uramové. Vstupenky jsou v předprodeji na recepci Kulturního a konferenčního centra Litoměřice a v kanceláři kulturního střediska Lovoš. Více informací na www.litoměřickesvátkyhudby.cz.